A nemám tam teďka už ten TV One? To mi ale nepomůže. To mi nepomůže. Nebo mi to pomůže. Já to musím zkusit. Já musím jít pro TV One. Sice mi to v pageru nepsalo o TV Oneovi, myslím. Ale musím to zkusit. Kdyby tam teďka byl, protože teď mi to ukazuje někam. Takže ještě jako mám misi. Kde to jsem? Chelsea. To jsem dobře. Takže když dodělám, jenže... Jasně, teďka dodělám TV One, jestli tam bude. On tam ale podle mě nebude. Ale kdyby tam byl, já jsem ho dokončil, tak se mi to ještě neukončí, protože mám tuhle misi. Ale jak zase dodělám tuhle misi, tak se mi to asi ukončí. Ježišimaria. Ale on tady je? Takže já jedu do lakovny. Nestalo se tohle úplně přesně jako předtím. Že jsem před tím TV Onem naboural do lakovny. Teda do lakovny, do poldy. Že pletu lakovny a poldy dohromady. Je to sakra se tady. Takže teď si vemu TV One. Zase jedu blbě. Tady to ještě není. Proč tam jedu? Tady to je. Tak. TV One úplně nebezpečná mise. Jenom zajedu jednoho člověka. Tohle ne, ale. Tak. Proč mi zmizela šipka? Aha, ono jde po mně trošku policajtů. Na to jsem trošku zapomněl, musím do lakovny. Mě to nějak neupozorní ani. Oj, bouch. Sebevrazy. Musím se ještě rozmázat za 10 korun. No a teď už bezpečně dodělat misi. Pojedu jenom sem, tam. Jeden rozmáz. Hotovo. Já nemám ani klíč. Nemám klíč. Potřebuju ho. Klíč potřebuji vždycky. No teď ho zatím nepotřebuju. Takže... Dobře, můj plán je udělat tohle, to mám násobič krát dva. Potom dokončí tu misi, kam mi ukazuje šipka. To znamená, že mi skončí... hra. Ale doufám, že ne. Jestli neskončí, tak je to dobrý. Jinak bych ještě mohl zkusit dodělat tam tu další misi, autáckou. Ale tady vůbec nejde nic naplánovat, to prostě záleží na tom, co ta hra udělá. Takže udělá úplně cokoliv. Já tady s tím pokecám. Tam toho za... Já ho musím praštit vlastně. No pistoli ne, zabíjet ne. Tady jsem kufr. Tvýho kolegu zajedu. Pak to šoupnu do garáže, vymalováno. Protože protisměr je volnější. Proto tam vždycky chci jezdit, když oni se srazejí na rovině. Trošku to rozpálím. Tohle bylo těžký na obourání, teda to mě asi zničilo dost. Jo, a co jsem se dočet? Jsem se dočet, když se to dá do nějakého def modu. Tak se tam může koukat různě po mapě a tak. Ale taky se tam ukazuje úroveň poškození aut. Takže oni to tam mají udělaný. Jenom to hráčům nedali. Já chci vidět, jak moc jsem poškozený, sakra. Tak, potem. Kde je sakra? Tady. No, já ho nesmím zajet. Až teď ho musím zajet. Kdyby ho rovnou, určitě by to failo. Tak. Je
jsem kufr, tady zase postaví čínskou zeď z aut. A radši zastavím takhle do cesty. No a jedeme. Vymalováno. Ale teďka bych potřeboval ten klíč. Sakra. Začínám se bát. Dobrý. No, já nejdřív dojedu do cíle. Odevřete mi laskavě, vždycky tady bourám. Tak, teďka potřebuji klíč. Nezajďte mě, laskavě, dejte mi tady formuly. Tak. Takže zase Northwest Brixton. Kdeže jsem? Teď budu někde úplně jinde. Zase nemá nutnost mi to říct. Camberwell. To jsem kousek vedle. Takže já pojedu takhle. Sem to střihnu, tam bych to měl najít. Ježišmarja. Kdyby tam ten název v té čtvrti byl furt, vůbec ničemu by to nevadilo. Northwest Brixton. Tady to bylo někde takhle úplně volně. Jediný člověk široko daleko, já ho zajedu. Co to tamhle vidím? Jo, to jsou ty balóny zase. Northwest Brixton, to je nějaký dlouhej. Je to tady, tady taky nebylo. Tady dole. Northwest Brixton? No jo. Nějaká dlouhá čtvrt, ne, sakra. Tady to rozhodně nebylo na tomhle hnědy. West. Northwest. Tady to bylo. Tak. Plán pokračuje. Jenže teď ten plán zkazím, sakra. Mám dělat? Moment. Ona mi zmizela tam šipka. Takže je to vyřešené. Takže další misi bych mohl udělat v tom druhém autě, která je složitá. Ještě jsem ji tam nikdy nedělal. A jak bych ji dodělal, by mi to zase skončilo. Takže já jdu teďka pro násobič. A násobič je Southwest Brixton. To je jihovýchod, takže dolů doprava musím, protože jsem na kraji. Ano, jeden člověk hned poldá. To známe. West Brixton. Tak. Jsem Southwestu. Asi nejsem. Myslím, že vím, kde to bylo. Takhle to asi nedám. Tady to bylo. Tak, násobič. Tak, teďka do lakovny. Protože s tímhle tady nemůžu blbnout. Tak. Mise lakovna. Ta byla někde tam v prostředku, já to vím. No, než bych ji našel, tak já radši pojedu takhle sem. To je do tý mý známý. A už mě znají, daj mi slevu, tam nebylo bedna, bych si možná skoro... Nemohl bych si to brát, nemusel se frenzáky, nemůžu nic, žádný blbost. Podle plánu musím. Tak. Možná jsem si měl spíš přesednout do nějakého levného auta a pak se přelakovat, a ne tady s nějakou formulí, která je určitě drahá na přelakování, ale je dobrý. 566 to stálo. Takže. První část plánu. Mít maximální násobič, co můžu mít. Je krát 3. Super. Takže teď za auto bych měl 300. Teďka. Musím dělat frenzáky. S těma vydělávám prachy jenom. To je celý. A pak tam mám ten tank.
Takže možná, že bych vzal ten tank, ať to vemu od toho nejzábavnějšího. A kdyby to vyšlo a šel lakovat a vydělal bych si za okružní jízdu víc. No, teď mi to říká, tamhle je auto s tou misí, já vím. Jenže když si ji vemu, tak mi skončí hra. To víš, že jo. No. Ten tank je South West Soho. Soho. Soho je zase tamhle nahoře pod parkem, to kousek sakra. Tak jedu do Soho. Prostředkem hezky, tak se mi to líbí, proč to nepokračuje dál. Teď už se tam takhle hezky netrefím. Aspoň jsem ho pěkně nabořil. Ale nějakou zbraň bych mohl mít, ne? Pistolka. Jako kdyby byla nouze, aspoň kdyby to... Už mi to rachtá. Radši si vemu něco jiného, kdybych umřel. Ono by to nebyla tragédie. Umřít můžu. Polda mě nesmí čapnout. No, tak tímhle nikomu neujedu. Kde to jsem? Westminster. Dobře, nahoru. No do 100 tisíc mám ještě daleko, mám 3 tisíce. Tak jako nevím. Jestli je to úplně nejlepší taktika, ale jinou jsem nevymyslel teda. Uvidíme, co na to řekne tank. Soho, tak kde jsem? Já nevím, proč tam nemůže být ten název té čtvrti furt. Ne, prostě já jsem někde v mezičase, v meziprostoru. Tady to žádný čtvrtě nejsou. Zahnu, Anjo. Už jsem moc vysoko, už jsem to projel všechno dávno. Tam to prostě neukazuje čtvrtě. Já pojedu tudy. Tak, jaký Soho? Southwest. Angel. City. Musím doleva. Tady po té ulici ne, ta neukazuje. Tady East Soho. Tak Southwest, tam chci. Nějaký Soho mi to ukazovalo, jsem nestih. West. Southwest, takže dolů. Southwest. Jo. Southwest Soho, tak. Tady má být někde tank, no, tak to chci vidět. Dejte mi něco rychlejšího, protože potřebuji vidět. Co tam zase dělá? Tady už to není. Šperuješ. Tady už taky není Southwest. Takže tady South Soho. Southwest. Tak se podívám ještě nahoru. Nic není. Southwest Soho. Nebude tady na parkovišti, to je asi blbost, ne? Aby tady byl tank. To už je Hyde Park. Tak jsem teda tank neviděl, jako nevím, jako. No tady nikde nic takového není. Southwest. Na stadionu. Teď na stadion jsem jezdil běžně, tam nic nebylo. Nebo to byl jiný. To byl s těma balónama. Kdy se tam dostanu? Tudy, aha, to je jiný tohle. Je tady tank? Hele! Maskovaný ani není zlatý. Tak, nevím teda, kolik mám vydělat. Každopádně to nevydělám. Ale o to nejde. Lakovna je poblíž, takže do lakovny potom zajedu. Když do toho vstupu, tak mám 3 litry. Mám dveře na jiné straně samozřejmě. Frenzy. Třeba to všechno rozsekat. Nic nejde. To už vědu sem. Tak.
abych mohl otáčet dělo, ale... Zasek ještě víc. Protože za to dostávám 30, co to je za pitomost. No, odpal to tam. Dobrý. Mám 4000. Mhm, takže jsem vydělal 1000. Tak to je super teda. Ještě si odprásknu tohle. Já mám dojem, že takhle to nepůjde. A zkusím ještě tu lakovnu. Jestli mě lakovna... Nepřelakuje. Nerachtá mi to náhodou. Oni tady ty tanky nic nevydrží. Rachta. 5 litrů. Takže už nezjistím, jestli to jde. Tak už to nezjistím. Ale šlo by to tímhle způsobem udělat. Jsem viděl 2 litry. To teda nevím. No, takže... Takže teď ty frenzáky. Kdybych tímhle stylem vydělal 50 litrů těma frenzákama. Některý dá 5 litrů, takže krát 3 to je 15. 50 za všechny frenzáky bych teoreticky vydělat mohl. Nevím, nevím, no. Southwest City. City je napravo. Já jsem ale teďka někde jde Angel. Takže dolů. Southwest City, to je dolů doleva. Northeast. North. Southwest, potřebuji Southwest, takže dolů. West. Centrál, tam nechci. Semhle. West. Southwest City. Ale to je tady doma. Tady má být někde frenzák, nebyl tady někde nahoře náhodou. Southwest City, je to dobře? Jo, raketomet tady má být. Southwest City, tady vidím Prnlajs. Tady ani... Tady tato bedínka. Tady jsem si to někde, mám nevím, i vzal. Dejte mi normální auto, prosím vás, ať vidím metr před sebe aspoň. Tak tady to není. Tohle bude dlouhý. To bude tak dlouhý, že tady to je. To bude ono. Já tomu věřím, že je to ono. Takže já si sem nakradu auta, nacpu je sem dohromady všude. Pak se odprásknu a zabije mě to. Tohle to auto dám sem nahoru. Je tak cvičně. On po mně stejně půjde Polda. Jak to budu krást a dávat sem? On po mně půjde Polda. Já se pojedu přelakovat, vrátím se a už tady ty auta nebudou. Přesně takhle to dopadne. To sem. Tak je tam mám štosovat, takým stylem. Že by takhle. Uvidíme. Chtěl by to nějaký autobusy a takový věci. Ne, tohle to je drahý. Takhle do druhé řady. To je těsně zaparkovaný teda. No, nějakou zbraň nemám, že jo. No, tak skútr tam dávat rozhodně nebudu. Autobus, autobus, sakra. Tohle bylo taky drahý děský. Tyhle ty dvě vochechule tady zůstanou. Autobus. Nezmizelo mi to už, ne. Formule 1. Blbej skútr. Autobus, ha. Pádní člověku, lez si pod autobus, vlastně, proč ne?
jsem to tam hezky zaparkoval. To zase jo. To se musím pochválit. Tohle vypadá draze. Hlavně Poldové, nechoďte po mně. Dělejte jako, že tady vůbec nejsem. Tak se by se mohli vejít takhle tři. To asi nebožehne takhle až kufr, ať tam má, tak. Ještě něco normálního. Třeba tohle je rychlý, nevím jestli drahý, ale rychlý to je. Co je rychlý, to je drahý. Ne, stůj ty blbče. On chce přejet tu bednu. Tak, no vlastně takhle to lepší, aspoň se jich tam vyjde víc. Už bych tím radši pomalu končil, on ten Polda po mně za chvíli půjde. Tak. Stůj. Ten autobus to nemá zabržděný. Tak tuhle valchu rozhodně nechci. Tam jezdí tři motorky. No tak ale já chci pořádný. No, tak pořádný není, ale vypadá to taky, že to něco bude stát. Tak. No, jak to vypadá nahoře? Auto ještě je. Asi nějaký kýdy mi to říká zbytečně. Tak tohle už jsem tam jedno dál, ještě jedno. Je další autobus, ten mi se hodil. To tady takhle trošku zablokuju, ale aby to tam vedlo, ten výbuch. To prčic. To prčic 2. Doufám, že to pak budu moct vzít. Ježíši Maria. Sláva. Stůj. Voleme. TV One. Takový velký auta chci. Budu čekat na něco většího. A to tady potřebuji přehradit. Jeď. Ježíš, to je zase to nejedoucí auto. Musím se dívat, jestli mi to nemizí. Já potřebuji autobus nebo něco takového, nebo limuzínu, v té jsem ještě ani nejel tady. Ne, nedaj mi to, nedaj a nedaj. Já to můžu přehradit i malýma autama. Já to asi ale ty zase musím víckrát krást, to je šance na to, že mě chytí Polda větší. Tohle vypadá draze a tamhle to taky, no už je to tady, Polda. Takže já to takhle jenom nastaražím. Radši jdu. Mi to ale nevíde. Doufám, že se zase neodprásknu, jako že se odprásknu, to se stane vždycky. Polda mě ale chytit může, mám klíč, takže jdu na to. Jedna rána, já jsem ani nestíhl dát druhou, tamhle do toho auta. Už se to splnilo, 26 litrů. Ono to nakonec nějak půjde. Co mi to hasíš, to je můj vojínek. Já tě ukradnu. Co mi budeš hodit? Odemkni. Odemkni dveře, ti říkám. Přijede, uhasí to a odjede. Co to je za drzost? No nic. Takže tady jsem měl vydělat, nebo odměna. Odměna byla 2000. Krát 3 to je 6000. Ale dostal se o nějakých 10 víc. Protože tam bylo hodně aut za sebou. Takže tohle je cesta, jak tuhle hru dohrát. Jdu dál. Machine gun teďka bude. Kde jsou všechny auta? Se bojej nebo co? Já se jim nedivím, když mě vidějí. Tak, Machine Gun West Westminster. Westminster je
dolů doleva trošku. Pěšky tam ale nejdu, dejte mi auto. No konečně, hele limuzína, no, to před chvílí jsem jí chtěl. Ta by taky hezky bouchala. Tohle jede myslím pomalu a tamhle to jede rychle, jak se mu tamhle to. Tak. A hezky takový hezký růžový. Kam jsem říkal, že to jedu? Westminster. Tady to zase neukazuje čtvrti, musím jinám. Hele. East. West. Central. West Westminster. Tak. A tady musím najít nějakou bednu a musí to být machine gun. A přesně vím, co se stane. Já najdu bednu, tam bude machine gun. Nastavím tam milion aut. Jakmile si to vemu, tak to nebude frenzák. Promiň. Ale se nějak zpomaluje, jsem tam. Klíč, to se hodí. Klíč, North Westminster. Kde jsem já? Jsem v North, musím do West. Central West, North West. Central West, jo, co to je za blbost? West, tady. Tady má být někde bedna. Tady. Je to ono, nebo není? Kažte. Nemám zbraň, já se to nechci brát. To je zrychlení, to nechci. Tak jsem si to vzal, no. Já jsem si to vzal, když nemám auto. Hele, tohle si půjčím. To bude za hodně. Ale s tím to nenajdu, sakra. A tak já ho aspoň ukradnu, třeba tady zůstane. A trochu ho nabourám, abych... To má zamčený. A nebo tam stojím tak blbě, že nemůžu do dveří. Kaž. Zkouším. Tak jsem tam couvnul úplně stejně. Aha. Dobrý. Takže ukažte mi tu bednu. To už jsem asi někde jinde. Co mě bourá? To můžu jenom já. Tamhle nějaká bedna. To by mohlo být ono. West Westminster. To je název. West Westminster. North Westminster. North Westminster. North Westminster. Severní Westminster. Kde já jsem, brobová? Já jsem ve West Westminsteru, já musím být v North Westminsteru. Šumor, ten název. No, sanitka. North Westminster. Severní východní Minster. North, West. Ne, já chci West. Já chci North. Já už nevím, co chci. Co to je tady? Co tady dělají ty kužele? Jak to? Vůbec nevím, odkud se tam vzal ten člověk. North, West. Vylezu. Jedu do lakovny. Tohle tady nehodlám snášet. S matou takovým názvem. Neviditelná značka, ano, máme. Já potřebuji doleva. Sakra, puste mě tam. Teďka nemůžu dívat, kde jsem a kde nejsem a kde mám být a kde budu. Mám dojem, že vím, kde budu za chvíli. Ano. Lameno metala. To je tak sakra South East Chelsea. Já chci jet do toho blbýho parku, abych našel lakovnu a tady doleva se nedá jet. Protože jsem úplně dole. No za chvíli mi to bouchne. Ale opravdu. Mi to fakt bouchne. A, bavil jsem se po hodu. Úplně náhodně. Northwest Chelsea. Ano, takže já musím doprava. Co je tohleto tady? Stol.
je tohle to tady. Samopal. Nejsem tady už náhodou. F9. Ne. Tak mě neotravujte a vypadněte.